do kladivo, do chvíli. V dnešním pořadu vám chceme představit pana Jaroslava Šindeláře, akademického malíře a sochaře a restaurátora. Dobrý den, zastihli jsme vás v pilné práci nad téměř dokončeným dílem. Můžete nám něco říct o této soše? Já vám především děkuju za návštěvu. A jestli mám něco říkat plastice, je to Jan Nepomucký, český patron. Je to udělaný v Pískovci a je to kopie. Původní originál, podle kterého se to dělá, byl umístěn na Saském nebo Rooseveltově mostě, jak tady v Plzni říkáme. Ta socha už byla dožila ve statice i v materiálu, takže objednavatel, městský úřad, u mě objednal novou kopii. Pracuji na tom přibližně kolem 2 let. A protože to je kámen, tak si to vyžádá prostě určitý přístup. Technologie je zcela jednoduchá a primitivní, tak jako byla třeba v 16. století, protože se to provádí technologií tedy tečkovacího strojku. Ten strojek, aby nemát, to není vůbec žádný strojek, ale je to vlastně vymezovací jehla, která určuje jednotlivý body, kterých si tady můžete taky těch bodíků všimnout. Diváky by zajímalo, jestli jste rodilý Plzeňák, nebo jak jste se do města dostal? No, jsem rodilý Plzeňák. Dokonce jsem se narodil, říká se, v Lihovaru u Hanáku, tady dole na Lochotíně. Dokonce jsem se narodil doma ještě, což už mý generace nebylo tak obvyklý. Takže Plzeňák jsem, i když jsem v té době rodiče v Plzni tedy nebydleli, ale naštěstí maminka byla v divadle na Braniborech v Čechách a už to nedokoukala a mezi tím jsem se tedy v té Plzni narodil. A k Plzni mě ví, že nejenom to, že jsem se tu narodil, ale pro Plzeň v podstatě léta už pracuji a právě v tom smyslu restaurátorským. Lépe řečeno jako kamenosochař. Pro Plzeň jsem udělal už několik věcí, například sochu Žumbery, což je takový plzeňský maskot. Občané ho můžou vidět na zdi radnice. Nebo jsem dělal sochu Piety, která je na Pražském mostě pod mastnými krámy. Pak jsem dělal v Plzni spousty i z grafit a další práce, restaurování radnice. Bylo by to na dlouhý povídání. Slyšela jsem, že jste také dělal znak na plzeňské městské knihovně. Ano, to jsme dělali v loňském roce, protože se rekonstruuje státní vědecká knihovna, tak můj úkol tam byl dát dohromady starý plzeňský znak i tedy v barevném provedení a hlavně tedy ty kamenné části. Vy máte titul akademického malíře, ale vidíme, že děláte v současné době sochy. Jak je to možné? Tuto otázku dostávám shodou okolností od mnohých, ale lze vysvětlit velmi jednoduše. Já jsem totiž studoval střední školu, to byla sochařská škola v Hořicích pod Krkonoší. Pak jsem byl přijat na Akademii výtvarných umění, kde jsem studoval portrét a figuru v ateliéru profesora Součka. Pak jsem přibližně 14 let maloval v Plzni a po těch 14 letech jsem se zase vrátil k tomu kameni a k restaurování. Ale i když už je to delší doba, kdy jsem snad přestal malovat, možná se k tomu vrátím, pojďte se podívat do ateliéru na nějaký obrázek, jestli vás to zajímá. No, tady jsem vytáhnul takovou věc, je to kresba, je to školní práce ještě. Ani byste neřekla, že to má 27 let. Anička. No a tady z těch obrázků tohle o něco mladší záležitost, tak někdy, když jsem přecházel na akademii, jsem se zabýval portrétem, to je Dáša tohle. Bohužel už se mi nezachovali, protože příbuzenstvo a známí si spousty těch věcí rozebrali. Tady je tak jeden z portrétů, to má takový název Holička, si vzpomínám, která se občerstvuje. No a tady ta větší kompozice se jmenuje Údolí netopírů. To bylo takové moje poslední období, kdy jsem dělal jaksi tak expresivně, emotivně a právě snad proto jsem si našel ten kámen, abych se sklidnil.
Ve vašem ateliéru můžeme kromě obrazů vidět ještě větší množství soch. Můžete nám říct, které z nich jste dělal rád nebo ke kterým máte vztah? No tak jestli bych měl vyloženě říct, co jsem dělal rád, tak jsem dělal takovou sérii portrétů. Ono to volně navazovalo na tu moji malířskou tvorbu portrétní. Dělal jsem sérii plzeňských herců a dělal jsem i kolegy výtvarníky. Tak například plastika neboli portrét Standy Staňka, akademického malíře, nebo portrét Františka Pavlase, plzeňského keramika. No a z těch herců jsem dělal pana Konečnýho, pana Samka a byla jich celá řada. Z těch portrétů jsem potom volně přešel samozřejmě na plastiku a na plastiku dřevěnou a plastiku kamennou. Tomu dřevu dávám přednost především v zimě, kdy se nedá dělat venku. A z těch věcí volnějších do dřeva jsem dělal třeba Kolumbus, figurální záležitosti a hlavním takovým, takovou činností, kterou mám velmi rád, je práce na plenérech v zahraničí. Byl jsem několikrát ve Francii, ve Finsku za polárním kruhem a tam se tedy dělá skvěle ze dřeva přímo, nejsou ty pobyty nějak dlouhé, ale je to úžasný kolektiv výtvarníků, sochařů, kdy se můžeme sejít, vyměňovat si názory a je to prostě báječný. A také jste si dovez nějaké ceny? No tak ty ceny bych ani tak neuváděl, spíš nejcennější na tom je ta možnost dělat. Dělat, jak říkám, spolu s kolegy z ostatních zemí, že tam byli Mexikáni, z Austrálie, Italové a je výborný si tímto způsobem změřit cíly. A mohl byste nám říct, jaké práce máte rozdělané, kromě Jana Nepomuckého, a co připravujete do budoucna? Do budoucna, já bych spíš mluvil o tom, co budu dělat teď, bezprostředně. Minulý týden jsem odevzdal návrh na pomník americké armádě a připravuju se na cestu zase za polární kruh do Finska, na to se ohromně těším. Teď mám rozpracované záležitosti nějaký z plastiky a z grafita v Klatovech, v Karlových Varech a těším se na realizaci Alšových z grafit tady pro Plzeň. Takže to je tak v nejbližší budoucnosti. Tak my vám ve vaší další tvůrčí práci přejeme hodně úspěchů a ať vám to všechno vyjde.